Ahoj děti, jsme na straně nadepsané ř1 a pouštíme se do prvního cvičení. Vyčtete zadání. Opakuj. Budete opakovat básničku, která je k písmenu ř, ale nemusíte jenom opakovat, můžete se rozhodnout, protože budete se mnou číst, ale pozor, vždycky na konci řádku, chvíli počkáme, než to někdo po nás zopakuje. Tak rozhodněte se, zda budete opakovat nebo číst. Výborně. Jdeme na to. První řádek básničky. Bořík bych chtěl u moře v létě chytat úhoře. Potřebuje udici a rybářskou čepici. Tak výborně. Poprvé jsme si řekli básničku k písmenu R. Nyní bych vás poprosil, abyste přerušili video, protože budete v básničce vyhledávat velká i malá ř. Prosím, přerušte video a vraťte se porovnáme řešení. Výborně tak říkejte, kde mám zastavit a označit. Bořík, jo, tady bych chtěl, tady háček je, ale to není ř, u moře, tady, v létě chytat u hoře, tady, potřebuje udici, tam už nic A rybář. Tady je schované. Našli jsme rybářskou čepici. Háček taky, ale to je č. To už známe. Čepici. Hm? Hele, samá malář. Ani jedno velké. Hm? Máte to také tak? Výborně. Tak jdeme si po druhé přečíst a zopakovat básničku v písmenu ž. Bořík by chtěl u moře, V létě chytat úhoře. Potřebuje udici a rybářskou čepici. Výborně. Tak společně jsme se podívali na básničku. No a naším cílem je, abychom tu básničku řekli podle obrázků. Pojďme na to. Božík by chtěl u moře v létě chytat úhoře. Potřebuje udici a rybářskou čepici. A nyní je řada na vás. Po druhé přerušte video a zkuste to sami říct podle obrázku. Vraťte se, ještě jednou si tu básničku potom řekneme společně. Výborně ještě jednou společně. Božík by chtěl u moře v létě chytat úhoře. Potřebuje udici a rybářskou čepici. Tak a vy jste se naučili básničku k písmenu Ž.